jsme chtěli mít ve čtverecích, no tak to splněno. Dobrej, bílohravej, dobrej, bílohravej, dobrej, bílohravej, dobrej, dobrej, bílohravej. Byla to hodně dobře snad. To by ho mělo jako to, protože když nebudete mít, tak se tak třeba nepadne vůbec a bude. Tak budete koukat jenom na tohle video, nebo se vám to asi moc líbit, že? A teď proto tady děláme takhle, aby to bylo dobrý a dneska jsem měl v dárku 400 DNA. Tak 600 vlastně. Takže je tady zlatá liga, co to znamená? Nedá slíbená zlatá. Nebo dinosaurusky. Diplodocus, velociraptor, tyrannosaurus, ježiši, ke mně to směrovalo. A tohle to je červený ptačí balíček. Dinosaurusky je to pták, pták. Ježiši, už to můžu říct. Protože tohle je ten mač vodní a tohle to je vodní ten tuko. Tohle je, jo, jsou ty balíčky dobrý. Jo, ty jsou dobrý. Právě. Ale nejdou mi tady získat. Co je to za podvod? Ale hodně jste lajkovali, takže neudejte se prázdnotu, protože jestli se vám tohle video hodně líbilo, tak si zasoubujem, Abych si zasoubojoval tohle. A koho dáme? Hop, hop, hop. Dobrý. Dobrý. Tak snad nám to vyhraje. No. No. No, no, no. Mají nějaký dobrý, ale nějaký mají taky hodně slabý. Třeba jako tenhle, ten je docela slabý, toho bychom mohli zabít. Tyrannosaurem. Proč je to? Jelena na ptáka? Ale jestli jste slyšeli něco, tak to byl můj křiček teda, protože já nevím, co to dělá. Nebudu vám to říkat, co se stalo a co jsme viděli. Chcete to slyšet? Já vám to radši nebudu říkat. Našel domů byla krev. Někoho. No. Velká škoda. Velká škoda. Ty vado, dobrý, jsem fakt dobrý, že jo, tak to vyhraju, tak to vyhraju, to je jasný. Cituju to do příští, tak to vyhraju úplně s radostí. A mi teď zabije ty ráno, sabra, ale minimálně bych to vyhrál posledním. Nebo to vyhraju ptákem, rovnou, hihihi, vyhrál jsem to, hihihi, jsem dobrý. Já jsem to říkal. Mám to. A teď už si jenom zlusuju. Vyhrál jsem jenom kartičky, když jsem to vyhrál za ty raptorí kartičky, jak se říká. To za raptorky. Jo, oživil jsem, takže hop, hop, hop. Tak si zahrajeme i vodní, když chcete. Ale ten prohrajem, to je úplně minimální, že to vyhrajem. Buďte připravení s prohrou, takže nesázejte mi kartičky s výhrou. No, teďka byste mi dali na lajka, mě to ale nevadí, protože jsem žádného nedostal. Lidi, ale to se asi neříká. To se pak asi neříká. Hlavně si to nemění, prosím. Hlavně se to na mě. Radši přijdi o útok další.
Ježiši, dal ho. Ale já si to ještě můžu naštěstí změnit. Takže já si dám speciálku. Co dáš, nezdrží mě, točím video. Aha, jenom si to změnil tady na želvu. Ale tak já bych dělal teď speciálky. Jo. Tak to už máme větší šanci k výhře. A když jsme prohráli, tak prosím se nestekejte, protože tak velká šance, že prohrajeme ještě pořád. No, ale už není tak moc velká, jako byla na začátku. A když dáte speciálku 4, protože to úplně kles do ohně bohů. A protože teď my můžeme dát taky. A zabít ho, mu tohohle. Takže úplně kles síly bohům. To znamená hloupým bohům, chci říct. Hloupým. Těm hloupým, který nejsou vůbec chytrým. On si dá přece jenom nějaký bloky. No, já už všechny, teď to tady povídám. No, teď dej speciálky hezky nahromadu. Teď dá aspoň dva bloky. Já jsem to říkal. Stejně si dá do příště. Stejně mají to zobě. Tohle dinosaura. Ne mě, ale tohle dinosaura. To byl zase můj křeček. No, říkal jsem to, že prohrajem. Říkal. Kdo to říká, ten to ví, ten prohraje. A pak to ví. Veliká škoda. Dáme toho, dělal jsem si vtip. Dělal zase můj křeček, co uslyšíte, tak to bude křeček, prosím. Indonésie. Indonésie. Dneska dinosauři z Indonésie. A teď nedávaj speciál 2, nebo mě zradí. No, zradil jsi mě, je to hrůza hrozitánská. Hrůza, hippy burá hrůza. Čan čeren čen čeren čen čen. Teď já dám všechny speciálky. A teď uvidíme. A koukněte se už o jednoho vidu, koukněte se lidi. A už má jenom jednoho. Co by jsme s ním se mohli počkat. Vždyť s ním můžeme udělat cokoliv chcem. Můžeme ho i zabít. A to my chcem, že? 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 Co uděláme na hromadu? Naučí. A dáme tři bloky. Zajednu speciál. Ta ho zabila. La la la. Tři, čtyř, na to ero.
Tak už jsme to jasně vyhráli. Takže dva jsme prohráli, teda jedno jsme prohráli, dva jsme vyhráli, že jo? Tak s tím už můžeme skončit video. Ne, ještě jednou budem svát kuberte. Prosím. Hele, my jsme skončili na jedný hru. Možná, že už můžem balíček. Ne, nemůžem, to jsem se blbě kouk. Nebo jo. Vlastně ne. Jsem se bál. Já už se jenom kouknu na dinosaury.